Nebyl a domácí tomu přistoupili výborně a svým skvělým pohybem a nám dělali velký problémy a my jsme rádi, že jsme ten zápas zvládli a dokázali jsme v těch důležitých chvílích dát gól a odskočit a trochu uklidnit tu hru a dovést ji do vítězního konce. Bylo na Boleslavi třeba znát, že hraje trošku volně nic, protože v posledním zápase se zajistili jistotu záchrany a účasti v extraze další sezónu. Myslím si, že těm klukům určitě se muselo ulevit psychicky a potom vypjatým konci té základní části, kterou za sebou měli, ale nevím, jak to působilo teda z tribuny, ale tak bych, že k tomu přistoupili skvěle a nebylo znát, že by vynechali nějaký osobní souboj nebo něco takového. Ty máš za sebou první dvougolový večer v sezóně, k tomu cenu pro nejlepšího hráče utkání, tak asi i osobně musíš odtud odjíždět spokojený. Tak po těch stránkách, které jsi zmínil, asi jo, ale osobně budu asi kritický trochu a některé ty momenty musím zahrát v tom zápase líp a tý lajně a tomu týmu pomoct víc, než jsem pomohl, takže určitě nebudu lítat někde v oblacích a podívám se na ten zápas zpětně, na nějaký záznam, abych si individuálně rozebral ty momenty a zlepšil to. Dnešní výhrou jsme překonali klubový rekord v počtu získaných bodů v rámci jedné sezóny. Tak těší tě jako poměrně velkýho pardubického patriota, že budeš zapsaný pod tímhle úspěchem, který třeba bude nějakou dobu platit? Rozhodně mě to těší a když se zpětně podívám na ty skvělý týmy, který tady byli a který hráli, který získali ty body, tak jsem rád, že jsem zapsaný v týmu, který to dokázal překonat a navýšit ještě to ten bodový zisk, takže jsem za to strašně rád a jenom na to určitě budu vzpomínat. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.